Muchos buscan ver tu sitio de Uris, ¿no? Humoru, jeje. Unión suyo, este es amor. Riverlands. Aha. Jo, to je ten most, co jsem tam zahlít vlastně. Dový kamera. No, já jsem to musel tady takhle celý oběd, abych se dostal zpátky pro přivěz. Teď jdu zpátky. Dost silný proud tady je v té řece, takže... Hehe. To bude zajímavé. Hehe. Takže uvidíme. No. Vypadá to, že to nebude jednoduchý. Zabere to nějakou dobu. Hlavně žádný šílený kopce. Už prosím. Tak, tady se přebrodit. Jsou tady krapet chyby v texturách. Mám jsem se už v jednom místě propadl ty jámy. Jsou tam takový díry občas někde. Já musím dávat bacha, až půjde nějakou zkratku, abych tam někde nezapůl. Jezus, já pokácel stromeček, sokliš. No tenhle zase nepokácím, ten odpokácí mě. Tak, a kudy teď já to pojedu? A ještě rovně. Jo. Tak tady jsem ještě nebyl. Aha, ty vole. Ten most teď mě 100% neudrží. Ty vole, mám krátký špagát. Tak to jsem teda zvědavý, jo. Nekece, že tady je nějak moc vody. To vůbec nechce jet, ča. A teda cenej přívěz. Trošku líp. Tady vidím, že to je asi hodně hluboký. Na tomu co nejvíc proti proudu. Zatracená voda. Jo. Doufám, že to projedu. Tohle auto to prostě dělaný není, korby za sebou táhnu tohle to, že ano. No podívej, hele, chyť to, chyť se. Hele, teď už bych mohl jet, ne? Ale kušuj. Dobrý. Jen tak, tak, no, tak zase jde myš. Super. Tak, a něco před sebou vidím. Co pak to vidím, ty ono, hele, asi bych to měl skenovat. Si to skenuju, jestli ještě mám nějaký palivo. Já už ho asi moc nemám. Nikde. No. Takže ještě jednou můžu skenovat, jak tak na to tak koukám. Vůbec oskenována. Nenašel mi to nic, jo. Sklad paliva. Jo. Tohle vědět, tak jsem tam mohl jít rovnou. Já to jemu tady asi dal na sever a tady zase nějaká příšerná bažína do prkený ohrady. Hele, ale já bych měl jít asi spíš se vydat tudy má.
Vezmu to sem, ať si ten sklad paliva najdu teda. Ještě se juknu, jestli tady není nějaký zašitej přívěs. Což asi ale nebude, protože tam nic nevidím. Protože budu potřebovat do jarina i do přívěsu nějaký palivo, ale... Není ho z čeho vycucnout. Tak dokud to půjde, tak pojedu. A uvidím. Tady to je takový písčitý, koukám. To je sympatický. Zase leje, ale to tak sympatický už není. Takže jdeme zkoumat dál. Zaber, kamaráde. Ty na to máš, ty to dáš. Hele, vidím cisternu. Čky, vole. Jo, no. Jasně, takže sem a pak směr neznámo kam. Ale kurňa, tady to vypadá, že je tady hodně vody. Žbluňk. Opět chyba v textuře vodní. Zase je tady nějaká ta čára. Jednou už jsem ji viděl, to jsem si nenahrával. Menší chybky, ale to je detail. Hlavně, že se do ní nezaseknu nebo se nepropadnu do neznáma. Tak, tady si to teda najdu. Tak, sem budu muset zřejmě vozit. Tak, a já jsem tady a teď teda... Jo, hele, tamhle je vodopád, hezký. Tady vidím ten mostek. Jo. Yeah. Bez vás, já zajedu někam sem. Možná i o chlup dál. Tady mám dost tmavý místo, mě tady zůstane. Já můžu skenovat už jenom jednou. To je právě to. Že mě dojde palivo a jsem v čoudu. Chce se mi za vodu? Hele, moc ne. Moc se mi tam nechce za vodu. Zastavím tady. Teď se znovu podívám. Tady je nějaký most, podívej. Který by mě mohl navíst sem. Super, tak já si jdu na ten mostík. Tam nechci. Takhle. Na ten mostík doprava. Hle, to rozdvojit se nemůžu. Takže to je mu takhle. Ano. Potvrzeno. Tak to bude zajímavý ježdění tady. Hle. Uvidím, co mě bude čekat za úkoly. Jo, ty krávo. Počkej. Stop. Jo, tak to neznám. Ano. Na tom mostě hodím skena. Zabrzdit. No, asi mi to nefachá. Radar za 4. Ten radar mi nachází, nebo celkově. Jo, zablokování kameny, dárek od Steva. Dárek od Steva, tamhle je nějaký dárek od Steva. Opuštěný těžební sklad, podívej. Kurva, kryso, neser už. Je tam něco, dřevěný prkná dlouhý klády, ale jenom omezený množství. Tady to vypadá taky zajímavě. Dárek od Steva, to je úkol. To je jenom přivěz s lodičkou. Hele, tady nějaká cisterna, ale...
To spíš vypadá jenom... Tam vidím přívěs. To nemenu to dolů. Tamhle vidím most, ale most a brody. Bych to mohl vzít spodem. No, zatáčí přesně na blbou stranu. Hele, tady to je docela riskantní, ale tak já mám... Já mám... Dobrý naviják, ten autonomní, takže... by to snad nemusel být velký problém. Už jsem zdolal všelicos. Jo, takže značku sem. Doufám, že to půjde projet. Jím bahínko. Jo, hele, brnkačka letí jako drak. Super, tak jsem si to objevil. Paráda. A teď konc potřebuju. Dáme k tomu dárku. Tamhle k tomu dárečku, párečku. Kdyby tam byl dárek teda nějaký, že mě to dá nějaký palivo. Počkej, já pojedu spodem vlastně. Tyhle ne, už zase prší. Zase leje, no hezký. Teda tohle. Nějakou cisternu tam vidím, ale jak říkám, to je spíš jenom ta jen tak pro provozdobu a pro nasrání. 40 litrů mám ještě, ej. Nevejdem se. Jo, tamhle je přívěs ničím. Takže tady si přijmu úkol zobrazit. Ahoj Steve, tady Steven, chci dát hračky místním dětem žijícím ve vesnici. Mhm. Detaily. Ty jsou tamhle, jo. Myslíš, že tam dojedu. Zablokování, tam teda nepojedu. Ale tím dětem bych to mohl víc a zrovna se dostanu i do města. Zobrazit, přijmout a zapnem sledování. Jo, aha, ty dárky jsou ten přívěs, jo, ty vogo. No, hoho, dárky pro miminka, ty vogo. Tak to nevím, teda. Si tě aspoň přitáhnu blíž. Tak to jsem zvědavý, jak Jarin potáhne dva přívěsy, no. Dám se co nejblíž. A. Čestenově, jak se zasekne. To nedělalo. Dost věcí, co po ty aktualizaci tady v té hře blbne. Vždycky něco domršej. Hlavně, že je testovací server. Ty vole. Tamhle budu muset zdolávat řeku, koukám, no, tak bezvadný.
Jaro teda, držím ti palce, hele, tady nějaká ošklivá díra. Jo, já musím teda doprava. Po té cestě. Cestě, necestě, příšerný. Bezva. Bere to hoch pěkně teda, jo. Je to hrdina Jarin. Aj. Hlavně projet tohle teď. Jo, on má dvojku. To ne teď. Teď potřebuji spíš menší otáčky. Abych to líp projel. Myslím, že tam dojedem, tyjo, s tímhle množstvím paliva. Ještě mám něco v zahrádce. Že tam asi skončím, to je ten průšvih. Tak zaber, hele. Super. Jedem. Tady je ten rozpadlý most kompletně. Tady mi žádný mod nepomůže. Tak, jsme ve městě. Skoro. Nebo jak to nazvat? Novoje Efimovo. Je to tady nějaký pustý, prázdný, zarostlý travou. Nikde ani noha. Teď nevím, včera, jestli to ve videu bylo vidět, ale potkal jsem se tam s nějakým duchem, který mě pak zmizel. Jo, super. Přijmout, odpojit, tady můžu nechat, protože už nepotřebuji, počkej. Ono to chce ještě tam, jo, to chce to ankáčko, jasný. Jasný, takže tady mě čeká, já zajedu asi až tam, jak mám ten kurzor někam. Jo, jenže já nic nevidím. Tam něco vidím, žlutého. Takže na žlutý pole. 16 litry benzínu. Blesk. Máme tady blesk, máme dobíjecí stanici, ne? Nebo taky prdlajs. Se budu muset něco dopravit. A hele, mám tady nějaký návěs. Tuj! Potřebuji to tady ještě oskenovat. Aktivní radar. To je naposled, no. A jestli neobjevím cisternu, tak jsem v čoudu. Nic, jo, zase. Co jsem tady našel? Tamhle ten přívěs. A je. Tamhle se bude dělat nějaký mostík, tamhle něco. Nějaký potrubí. Tady, že by byl most. Hele, servisní přívěs. Perfekt. Tady to je vlastně zablokovaný kamenama. Takže já se vydám spíš tamhle na sever. Tady si dotankuju teda.
Tankujem doplna. To jsem rád, že jsem to našel. Tak přívěs jsem nenašel. Tady je další přívěs. Nebyla by lepší cisterna. Byl nový přívěs udržbářský a to je všechno zas. Až rotankovat. Jarina. Prototyp. Zahrádku. Super, nádrž je plná. Nádrž, karodržka. Jo, čas mám dobrý ještě. Au. Kolik máme čas tady? Takže jenom 13. hodinu. Tady asi už žádný zázrak nenajdu. Je to zvláštní. Remzóna. Remzóna. Co může být remzóna? Tady do sebe pustím 220. Bzzz. Nebo taky hovno. Tak a mažem odsaď. Mažeme odsaď. Ještě jako mi se tady ale něco není. Ale asi není. Jestli to je kulomet, ještě juknu tadyhle. Takhle ze zhora, ale není tady. Není tady nic, no. Tamhle se teda pravděpodobně bude stavět. To je nějaký. Jestli to je most. Vypadá to zvláštně. Každopádně já jedu teda tamhle. Tam tím směrem. MKčko ještě musí počkat, dokud pořádně neprozkoumám mapu. A to musím dělat takhle s radarem, abych pak věděl, kam mám jet. Protože na tom vulkánu tam mě přívěs koupit nejde, ten tam vůbec není tenhle ten. Ajajaj. Jako žabina. Jožin z Bážin. Jo, už tam vidím nějakou překážku. Zase musí lejte, tady zákon schválností. V tomhleto módu teda. Tady prší hodně často. Tudududu. Jožin z Bážin močálem se blíží. Už si zuby brousí. Brzo mě zardousí. Křáp. Tyjo, no to je cestička teda dokonalá. Ještě kousek. Hráme zase skena. No. Ty krásu, to je terén tady. To je pro nákladňáky, no. Pro terénní nákladní vozy. Hele. Vedlejší úkoleček nějaký. S vykřičníkem. Ojeje. Co to tamhle kurňa je? Bevenový cíl, síly major, major Zeman. Tak, první co udělám, teda, zobrazit. Jo, hamra jo, a kde pak ho máš? Si děláš cecky, ty vole. Dobře, tak já to zkusím jo, kam to chceš dovízt hlavně, mi řekni. Zpátky nahoru. Měl bych, mohl bych, že jo. Přijmout, zapnem sledování, ale nejdřív si to teda tady zase voradaruju. No zkusím ho vytáhnout, jestli to tímhletím půjde, jo, ten Homer. Objeveno místo s vylepšením. Ty vole,
Tady se mi to nelíbí, ale... Takže tady mám část odkrytou, všude samá bažina. Všude samá bažina, tady zase nic. Mlín tam vidím. Tam je nějaká celnice, ne? Ne, to je... Hele, přívěs s palivem, super... Moment. Jo, to jsou jenom nějaký panely, či co. To vypadá na Kláry. Tak jo, hele. I když... Já ho takhle vojedu, v obědu, teda, nevojedu, ale v obědu. Vleka tady nechám. Teda který borec tady dělal tu cestu? To je hrůza. Ježiš. Pardon, pardon. Málem jsem si rozbil vleka. Tak už by mohlo přestat pršet, ne aspoň, ale... kvadrát na kvadrát. No furt je na mě furt, vole. Jo, on je tamhle takhle debilně. Že tamhle tudy mě to úplně k hovnu jet. Vrchem to je nesmysl. Ona poškozuje auto, no, takže to zase s tím budu tady asi mordovat. Takže s největší pravděpodobností nemá šnorchl. A tak to mi je úplně jedno, já ho upravovat nemusím, já ho musím jenom odvíst. Takže kamaráde, pojeď. No pak si ho opravíte sami, vážení. Pěkně vám ho odvezu. Drc, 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 přes... Zase skáču přes kaluže. Jeď, zaber, pomoz mi. Má tam jedničku, no. Ten Hammer, jo, on má zaplý jenom zadek. Takže tady tohle auto bez úprav mě k ničemu. Takže pokud mě zůstane, tak ho pak musím hodit do garáže. A stejně ho asi prodám, protože ten Hammer není nic valnýho. Pokud ho nějak neupravili. Ten most je teda jedlej, tě. Na 100 letech se nebudou udržovat mosty, tak dopadnou skoro všecky takhle. Tak, trojka, je tam čtyráka, ovčáka, čtyráka. Ježíš, tady abych nenaboural do toho.
Hele, já tě vypnu, ty mě akorát zdržuješ. Jo, teď ho teda táhnu doslova. Toho mám dávat na vrch, jo, neblázněte lidi. Jo, mám ho. Díky za 2 litry. Hele, já mám tady aktivní stén, si můžu opravit Jarinka, no super, já ho nejdřív dotankuju. To jsem si měl dotankovat ještě toho přívěsa. Dotankovat. No, jak s tím se teď poperu? To viděl tamhle na ten koncovej. Tady šnorchla nekoupím asi, že? Tak, auto mám spravený a můžem valit. Tak, přiřítil jsem se k přívěsu svýmu průzkumnému. Takže ho zase napojit. Připojit, tak. A kudy pojedeme dál? Kudy pojedeme dál? To je otázka, jestli tamhle. No ty vole. Já zajedu na ten konec, asi rovnou za nosem. Čas už je docela pokročilej, proč pak to nejde, z jakého důvodu? Takže tam to asi zapíchnu, no a budu muset prozkoumat tuhle tu levou stranu. Příště. No teda tady to bude ale jízda kurně. Tady to bude na prd, to je samá hluboká kaluž. A ono to v tom jet nechce. Že? Což bych viděl snažší jet téhle studi než těma blátivejma loužema, takže jak to půjde, tak se to budu hold kurva muset vyhybat. Jo, spíš tohemu tady přes tyhle šutry a pojede to rychlejc než po té příšerné cestě, necestě. Ritz, pic, bum, prás, křáp, všecko tady pokácím a pobourám, pak vyletím do nebe a skončím v pekle, tak. Lepší fakt, než se prca si táme po té hrozné cestě, ale tady vidím nějakou lodičku havarovanou. Já s ní neřídil, ne, v žádném případě. To je mu asi, který debil tam dal ten strom, že jo. Mě tam nastřelil ten kámen, za to může on. Jo, už vidím tu cisternu, moment, juknu na mapku, dobrý. Až u ty cisterny. Tam už cesta končí. Jo, hele, tam je roh mapy dokonce, tyjo. Takže bezvadný. Tak tam akorát dojedu. Stejně bych čekal, když tohle auto má 6 kol, pohon na všecky, uzavřený diferák. Tak kurňa by mělo jet líp v tom bahně. A ne tak, jak jede. Tak.
Teď jsem vyplašil vrány tady. Dotankujem, oskenujem, dotankujem. Co jsi našel? Hele, domácí cestu nějakou, jo. Jo, tak jsem fakt na kraji. Betonové desky, betonové panely. Komu se tam bude chtít jet, že? Hele, tamhle vidím autíčka dvě. Do prdele, zas mi nejde krysa. Já si na příště musím dát už jinou. Chevrolet a Dawn. No vidíš to. To je nějaký úkol domácí cesta. Tak ještě asi zajdu k tomu úkolu. Takže dotankovat Jarina. Ono to není jednoduchý. Tak. Tady po té cestě na cestě. Nic tady skovanýho není? Ne, nic tam skovanýho nevidím. No, tak. Ježišmarja. Bojím, ty vole, projel skrz. Úplně mě to vyděsilo. Tak, projedem touhle loužičkou. Já věřím, že... Ty vole, pěkně hluboká loužička. Ještě, že jsem si to vzal k té straně levý. Si to zbytečně natahuju, no a to bych nebyl já, že? Tamhle vidím taky něco jako cestu. Jo, kde je ten úkol? Tadyhle. Jo, a tady vede cesta tamhle k tomu, ale tam nic nevidím. No, tady to je Super Saigon. Wow. Tak, máme tady další úkol vedlejší. Zobrazit. Ahoj, cestovateli, moc poslední si tak dlouho shnil, že si nejstarší obyvatel těchto míst nepamatuje, kdy to bylo. Sami jsme si postavili objížďku od všech těch odpadků, tak buďte opatrní. Detaily. Ostrůvek. To bude nějaký humáč teda, no. Na to se teda podívám příště. Takže já bych si potřeboval nějak srovnat ten tu mapu. Jo, hele, podívej, tady to ještě na prozkoumání strašně moc. Strašně hodně toho tady je. Já ho přijmu. Zapnu sledování. No a nechám si to teda na příště zase, jo. Takže vypne motor. No a uvidíme se příště. Dneska je to všecko, mějte se. A čus.